Zámek Zákupy je veřejnosti otevřen také v zimních měsících. V minulých letech končila provozní doba většiny zámků a hradů na podzim. V současné době tomu již tak není. Veřejnosti je vedle řady dalších zámků v době zimních měsíců otevřen i nám nejbližší státní zámek v Zákupech. V čase předvánočním mohou návštěvníci zámek navštívit například v rámci adventních prohlídek. A od 27. listopadu do 19. prosince bude zámek přístupný denně mimo pondělí. Otvírací dobu zámku naleznete na internetových stránkách zámku wwwzámek Zatímco v uplynulých letech bychom zakliku zákupského zámku v tuto dobu, tedy v polovině listopadu, asi brali zbytečně, v současné době situace je situace úplně jiná. Je to tak, přešli jsme na celoroční provoz, v loni se nám bohužel ho nepodařilo uvést v život, protože jsme byli uzavřeni už v říjnu a znovu otevřít nám bylo dovoleno až od začátku června letošního roku. Letos je situace příznivější, takže jedeme opravdu celoročně, máme otevřeno i v období, kdy obvykle zámky spí, to znamená od listopadu do března. Je ten provoz nějakým způsobem omezen, tím myslím časově a množstvím prohlídek, nebo jedete opravdu v plném rozsahu? Určitě je to tak, že máme omezený provoz, protože teď v tomto období si málo kdo bere dovolenou, takže na rozdíl od těch letních prázdninových měsíců máme sice otevřeno také od úterý do neděle, ale prohlídky jsou jenom dvakrát za den a sice v 11 a v jednu. Přestože zámek byl po dobu dlouhých měsíců veřejnosti uzavřen, vy jste však nezaháleli a na zámku probíhá rozsáhlá rekonstrukce. Přesně tak. Pracuje se jak zvenku, opravuje se střecha zámku, která je teďka před dokončením, opravoval se štít na jižním průčelí zámku, včetně restaurování původních slunečních hodin, pracuje se v hospodářském dvoře na rekonstrukci, dělali se údržbové práce v zámeckém parku, prořezávaly se stromy a tak podobně. Pracujeme i v interiéru, takže například jsme nechávali restaurovat některé historické výmalby v zámeckých pokojích, anebo jsme některé prostory třeba i nově nainstalovali jako loveckou chodbu, na které se právě teď nacházíme. To je novinka od letošní sezóny. V interiéru zámku probíhá prohlídka právě i v tuto chvíli. Jaký je vůbec o prohlídky zájem z řad veřejnosti? tak v ty všední dny, kdy děti jsou ve škole, lidé v práci, tak ten zájem je poměrně malý, ale to vůbec nevadí. My děláme prohlídku od jednoho návštěvníka, takže i když přijde jen jeden člověk, tak v ty časy, které jsem zmiňoval, v jedenáct a nebo v jednu prohlídku vypravíme. Samozřejmě ve státní svátky a nebo o víkendech je ta situace příznivější, to jsou prohlídky naplněnější. Kapacita vzhledem i k opatřením, která v tuto chvíli platí, je 19. Návštěvníků plus jeden průvodce, to znamená 20 lidí v místnosti najednou maximálně. Blíží se nám vánoční čas, no a to je právě čas, kdy z vlastní zkušenosti vím, že je právě ta nejlepší doba zámek navštívit. Jak se v současné době tedy na Advent připravujete? Budeme mít otevřeno o adventních víkendech v rozšířené otevírací době od 10 do 2. Prohlídka bude v každou celou hodinu a zámecké interiéry budeme mít vánočně vyzdobené. Měli bychom zde mít přibližně 20 vánočních stromečků, jak na zámeckém nádvoří, tak i právě v těch místnostech, které tvoří tu zimní prohlídkovou trasu. Jinak ale vzhledem k opatřením žádné další akce neplánujeme, to znamená žádné vánoční trhy, žádný vánoční koncert, opravdu jenom ty prohlídky. Vánočně vyzdobeného zámku, ale jsme rádi i za to, protože v loňském roce nebylo možné ani to. Státní zámek Zákupy, jeho činnost a život lze také sledovat na sociálních sítích. Na Facebooku se nám podařilo opravdu dosáhnout velké sledovanosti v podstatě z památkových objektů, které spravuje národní památkový ústav. To jsou tedy ty uh, státní hrady a zámky přístupné veřejnosti. Tak jsme ve sledovanosti a oblíbenosti na druhém místě a před námi už je jenom Karlštejn a věřím, že i ten brzy také dostihneme.